Takže vítejte u dalšího dílu. Teďka musím šeptat, už je pozdě, to je jedno. Jsme ve hře Shake and Fidget. Já vím, už jste mi napsali několikrát do komentářů, ať natočím Minecraft. Pokusím se. Začneme samozřejmě arénou. Máme jen 29, protože jsem nám všechno vylepšoval. Už se mi to zase tak moc nelaguje, takže jsem vděčně rád. 61, málo. Počkat, na tu jsem se koukal, je moc silná, co já vím. Kritik, prosím. Ano! Dali jsme to. S 15 životama, to je jedno. Tady vidíte 32, 24, 30. Ano, je to prostě krása. Nemáme nic tady zatím. 25, 40. Síla málo. 5. To je jedno. Teďka 8 minut dám to. Tak teďka na 5. Ano, je to kratší. Takže asi to bude, už jsem se vyhlídnul. Když jsme úroveň 3, já to budu hrát takhle. Videa nebudou tak moc často. Protože kdo by stál, aby se tady kecala takhle. No. Takže si uděláme to. Máme už jenom 4 minuty. A asi jsem si už dal cíle, ne, tak určitě do 100 si dáme. Ano, začínal jsem od 0. A dostal to, to je jedno. Zkusíme síň slávy vyhledávat. Flamegasovi LP. Ať se, oh my god. Jako 7. Flamegasovi LP. Zvláštně. Ano, jsem to já. Divné. Není uviden. No, podebože, máme 12 houbiček. Už mám málo, ale to je jedno. Teďka pošta, to na mě někdo to zautočil. Tak a asi zítra, až se těšte na další video. Tentokrát ne ze Shakeu. Beer. Vítej na Oktober Festu. Nazdar, je tu Oktober Fest. Na oslavu této události jsme našli nejlepší značku piva na světě. Pivo zdarma! Dnes se může vypít tolik, kolik chcete. Beru. Máme 2 minutky. Malý střih. Tak čau. Takže jsem tu zpátky. Teď jsem to docela stihnul dobře, ale to je jedno. Tak. No to je jedno. Za chvíli nám vyprší, teď tohle budou v krátký 3 minuty a už fakt. Máme jeden zlaťák, yes. Čeho máme nejméně? Obratnost nepotřebujeme, ale já chci sílu. Za to dám všechno. Ach jo. Nejvíce máme 34, což je 272 životů. Někdo má 2000, což je dobrý. Asi tady teďka 2 minuty budeme kecat. Ale ono už je fakt hodně. Asi za chvilku budu končit, ale já si myslím, že vám to určitě nevadí. Nechci se odhlašovat, už jsem se bál, že se nepřihlásím, že já si fakt už nepamatuju heslo. 2 týdny a ještě oni jsou světlí 18, 20, takhle, hele, přesně 4 minuty. Mám už jenom minutu. No já nevím, když tak mi napište do komentáře, hlavně to, jestli chcete natočit Minecraft, ať jsou lajky, to bych jsem taky děkoval. A samozřejmě se kůněte na první pár, ale to jsou kardonovy, to odlažte, odběrádejte to kardonovo. Ono asi si myslíte, že to nepoznáte, myslíte si, kdy tam dá další, ale když je to dt 2, tak už to máte. Vy je mějte tam u toho, ale u toho kardonovy, protože nečekejte. No už za chvíli budeme končit, máme fakt málo času. Ano, to fakt se vám omlouvám, toto je fakt poprvé, co točím na 5 minut. Ale prosím, napište mi, jak sehnat placený Minecraft. Byl bych sem vám fakt vděčný.
a lajkujte a já už fakt musím ukončit, takže se uvidíme u kolikátýho žepartu? 5.